jo, pašera. A tohle nebyl dobrý nápad, už si ani nespomínám, koho vlastně napadlo udělat si výlet směrem na západ, jo. Do země tulipánu, mlejnu a šopů, do země pod hladinou, země vysokých stropů. Tak to tě neunaví, jo, holandská krása, tam mě to kurva baví a pořádný brčka se tam v klidu balí, no a fízl ten je v pohodě, jen tak tě nezbalí. My přijeli jsme do Kofí a šli jsme hnedka na věc a na ulu smrt si vychutná jen zapálený znalec. Když po nějakých 2 hodinách rozplynul se dým, já ze svý hlavy nedostal ani jeden rým, tak zbouchli jsme hned dalšího masitýho špeka. Ani za boha jsme nevěděli, co nás ještě čeká. Kdyby jsme to věděli, tak sakra věřte tomu, že nevzali bychom si ještě 2 kila domů. Vzali jsme si vážení, 2 kilíčka vážený a 2 kilíčka vážený. Figeli tu balený na doma ke zulení, jo. My vypadli jsme z coffee shopu na denní světlo a nevnímali vůbec nic, no všechno ve mně kvetlo. A nakopli jsme naší károu na první pokus. Z teréna našeho byl nadupaný Lotus, co odveze nás domů. A my půjdeme rádi, máme 2 kila za hůlí si všichni kamarádi, co složili se s náma a na tenhle ten výlet. Ale najednou slyším houkačky za náma k výletu. A co se sakra děje? A kdo nás sakra prásknul? Já přeju si, aby ten policajt majaky zasnul. A kam jsme dali kouře? Protože je nikdo nemá, nemůže si vzpomenout.